Tak já vás zase zdravím, milí přátelé. A těšila jsem se na to, že budeme si číst úplně od začátku, jak to vlastně celý začíná, to boží poselství, jak ta duše vyvolená se mění, dostalo se jí odpuštění božího. Říká slávu, moc a čest boží, že uznává. Zlo viny, že ztrácí. Duše, že se povznáší a do srdce, že vstoupí dobro. A teďka vám přečtu ten krásný první kruhový text, který vlastně jako první k tomuto božímu poselství, že do srdce vstoupí dobro a záře zvláštní vychází z přející duše, zlomené lidi zahřívá, vidět nechá se, tak živit může z darů tvých bližní své. Účinně zlo vytne, stolce vytasí zbraň lásky něžné, která vzdor štítu zásah stěžně na místě slaví. Než zas pokora pravá úspěch usnout nechá, vždy uctít spěchá květ boží, vzdá čest, zatouží už city své dávat jen svému Bohu, za dary chtít mu sloužit, mít stín jeho ve svém. Žít jen do chvíle, kdy on zavolá na smrt, jít oddán s ním, bez tíže a křivdy. Z nitra své duše dát znamení jasné, že ctí smrtí čas. Takže já bych tomu, to je první takovej, to je první kruhový text, který nám vlastně zvěstuje to poselství boží, že tady to dobro nejdříve vstoupí do ty duše vyvolené, která bude hostit Pána Krista. A hodně se mně tenhle ten text líbí, jak je psáno, záře zvláštní vychází z přející duše, zlomené lidi zahřívá a vidět nechá se, tak živit může z darů tvých bližní své. Tady je docela krásně to napsané, z darů tvých blížní své, že může živit. Z toho prostě vyplývá víc než jasně, že všechno pochází z božích darů, že i ta duše vyvolená je vlastně na Pánu Bohu závislá, že z jeho daru může živit blížní své, z jeho darů i ta záře zvláštní se nechá vidět. Takže na tomhletom kruhovém textu je patrný,
že vlastně bez té vůle Boží je člověk v podstatě ničím, že nemůže nic dělat s jeho rukou, že nemůže vlastně nic dobrýho vzejít, pokud to není v souladu s tou vůlí Boží. Takže jak jsem třeba říkala v minulém díle videa, že vždycky jen on si zaslouží to první místo v životě člověka. Dále je tady napsáno účinně, zlovitné, stoulce vytasí zbraň lásky něžné, která vzdor štítu, zásah stěžně na místě slaví. To bych asi vysvětlila tak, že i když člověk se setká se zlem, a když teda stoulce vytasí tu zbraň lásky něžné, která, i když člověk tomu vzdoruje, se strefí do hlavního bodu, to znamená do srdce, že není dobrý oplácet jakoby zlo zlem, aby to narůstalo, aby jsme se prostě, někdo mě udělá malý zlo, já mu to oplatím, on mě udělá větší, já mu to zase oplatím, takže to zlo bude pořád narůstat. A potom dnešní téma, jako dnešního mojeho projevu, bude taky o odpuštění. To je vlastně hlavní téma, který bude následovat. A tady je dále psáno, než zas pokora pravá, úspěch usnout nechá. Vždy uctít spěchá květ Boží. Květ Boží je vlastně sám Pán Ježíš Kristus, kterýho Pán Bůh Otec poslal na tento svět, aby nám přinesl všechny mravní zásady, aby nás osvobodil, vykoupil, naučil všemu dobrýmu. Tady je než pokora pravá, úspěch usnout nechá. Takže kolikrát jsem se přesvědčila, že všechna, jak se říká to starý přísloví, že všechna sláva je vlastně polní tráva. Že v tom životě jde vlastně o jednu jedinou věc. Cítit se dobře s tím, co člověk má. To je vlastně nejvyšší takový cíl života, aby člověk dosáhnul spokojenosti s tím, co má. Aby se zbavil závisti, aby se zbavil zlosti, aby byl schovývavý, aby odpouštěl rád, aby taky mohl odpustit při vzpomínce na Boží dary. Jo, protože když třeba někdo učiní
něco někomu špatného a ten si to může rozmyslet, řekne si, tak jo, tak Pán Bůh mě dal vlastně tyhle ty všechny dary, dal dar zdraví a toho, co vlastně můžu dělat, tak vlastně proč by člověk neodpustil, proč by si nehleděl třeba rozvíjet to, co dostal. Takže určitě není dobrý se řídit heslem na hrubý pítel, jak se říká, hrubá záplata. Když to prostě z vůle Boží jde, takže by se mělo přihlédnout ke všemu dobrému, co člověk má a zkusit zamouřit oči, takhle to nazvu, zamouřit oči nad nedostatky druhých, vždycky vyvýšit dobro a ne se strefit třeba pomstychtivě do nějakých lidských nedostatků. Už city své, já tady zacituji ještě z tady toho překladu, už city své dávat jen svému Bohu za dary, chtít mu sloužit, mít stín jeho ve svém, což je nádherný vlastně mít stín jeho ve svém. To znamená veškerou Boží přítomnost, veškerou vlastně jeho ochranu. A nejdůležitější třeba na tom je, že by člověk měl Pánu Bohu doopravdy 100% důvěřovat, i když má se svým životem trochu jiný plány, a uvědomit si, že vlastně ta duše Boží je úplně čistá bytost, bez lsti a bez toho, že by chtěl člověku uškodit. Takže tady jsou tyhle ty nádherné slova. Mít stín jeho ve svém. Žít jen do chvíle, kdy on zavolá na smrt. Jít oddán s ním bez tíže a křivdy. Takže tohle se nepovede taky každému člověku, takhle to řeknu. Že jít oddán s ním bez tíže a křivdy. To znamená vlastně návrat, když se odchází z tady toho světa, tak to je návrat do Božího nitra, odkud vlastně jsme všechny duše přišli. A málo komu se povede jít bez tíže a křivdy, jo? Takhle to řeknu. A teďka hlavním vlastně tématem toho dnešního videa bude odpuštění. Já k tomu chci toho spoustu říct, že pomalu ani nevím, jak mám začít. Jo. Ale začnu třeba citací z modlitby, naší nejznámější, Otče náš, kde se říká, chléb náš vezdejší, dej nám dnes
a odpust nám naše viny, tak jako i my odpouštíme našim viníkům. Jo, tak jako i my odpouštíme našim viníkům. To znamená, že vlastně Pán Bůh se na nás dívá, jestli jsme taky schovívaví a milostiví ke svým viníkům. Tak jak my odpouštíme, tak i On vlastně odpouští nám. I když ta duše Boží vlastně je taková, že odpouští rychle, ráda, i bez omluvy, bez omluvy. A právě mezi lidma je takový problém, že Pán Bůh se staví k odpuštění vlastně úplně jinak, nežli člověk. Vím o tom, že Pán Kristus viníkovi nejdříve odpustí, aby on vlastně mohl načichrat to peří, cítit se dobře, aby měl energii na to, aby se vlastně napravil. Jenomže v podstatě u člověka je to úplně odlišný, neschoduje se to s vůlí Boží. A já tady chci říct, že spousta lidí říká, uvidíme, jak se budeš chovat, jak čas ukáže, a potom já ti odpustím. To znamená, že vlastně toho viníka vlastně utvrzuje v té víně, že se jako provinil. Jo? Uvidíme, jak se budeš chovat. Přitom, když tam přijde odpuštění bez podmínek, tak ta duše vlastně úplně poskočí, úplně jakoby zajásá. Rychle se ty viny zbaví a sama má touhu dělat hezký skutky, vyrovnat to, napravit to. Jo. A ještě jsem chtěla říct, že co takový odpuštění vlastně je. Úplný odpuštění, že je anulování skutku. To znamená, jako kdyby se to vůbec nestalo. A určitě v nějakých menších aspoň věcech, které nám neublížují, neměli bychom být zatvrzelí. Trvat na odprošení nebo na omluvě. Můžeme odpouštět i bez omluvy. Jako já třeba za sebe řeknu, jako na těchto videích se vyjadřuju naprosto upřímně, tak jak to v životě dělám, nebo tak, jak mě to jde od srdce. A můžu říct, že třeba odpustím ráda, hodně ráda. A teďka za poslední dobu se mě to kolikrát stalo, a že to odpuštění je vlastně nádherný pocit. Kdo nechce odpustit, nebo v sobě drží tu křivdu, tak vlastně ubližuje svoji vlastní duši. I když jsou to někdy skutky, které člověka zraní, takhle to řeknu. Ale kdyby měli na prvním místě Pána Boha, jak jsem to říkala v minulém videu, když je seřazený ten žebříček hodnot,
tak ani ta vina nebo to provinění našich blížních tolik nezasáhne. Já mám třeba doma napsanou takovou kartičku malou a na ty je napsáno, když ty jsi tady, tak všechno za chvíli odejde, i to, co se mě třeba dotklo. Jo, tak takováhle věta tam je napsána, já ještě zopakuju, protože bych chtěla, aby jsme to měli všichni lidi takhle. Jo, je tam napsáno, když ty jsi tady, tak všechno za chvíli odejde, i to, co se mě třeba dotklo, jako úplně do srdce, tak vlastně v té přítomnosti Boží se to všechno rozptýlí a zase tam vejde veškerá radost nebo pozitivní nálada. A ještě taky teda hlavní věc, kterou jsem tady chtěla říct o tom odpuštění, je taková, že každý člověk, který teda má před sebou viníka, tak si musí uvědomit, že jedná a že má před sebou zraněnou duši, protože nikdo nejsme z kamene a když se nějaký špatný skutek stane, tak ten viník sám je poraněn. Jo, že to vlastně spáchal, ať už se jedná o cokoliv. Jo, to nevím, jestli tohleto si někdo kolikrát neuvědomuje, říká, že to je zmetek prostě, že to je člověk k ničemu, že to je prostě nehoden vyslyšení, ale já tady můžu na svou vlastní čest říct, že každý člověk, který má před sebou viníka, má před sebou poraněnou duši, která prostě neví, jak z toho ven, ráda by chtěla, aby se to třeba všechno smazalo, bez doprošování se, takhle to řeknu. A pokud se nestalo nic katastrofálního, tak teda by se mělo odpouštět doopravdy mezi sebou, protože je to ohromný problém taky mezilidských vztahů, to odpuštění. A vždycky by měl člověk teda mít na paměti slova toho nejvyššího dobra, Pána Krista, když on říkal, kdo je bez viny, ať první hodí kamenem. To vím, když to bylo sfilmované, když jsem se na to dívala, jak všichni udělali dva kroky zpátky a pustili ten kámen. Neznám čistýho člověka, toho prostě ani toho nemůžeme dosáhnout. A když odpustíme, rádi, když si třeba nežádáme, já třeba si nežádám omluvu, když chci skutek anulovat, tak ho anuluju ze své vlastní vůle a doopravdy je to nádherný pocit, je to pocit, který mě povznáší, že jsem to odpustila. Je to prostě jako kdyby
ta duše zajásala v milosti Boží, takhle to řeknu. Prostě anulovat ten skutek, zapomenout na to, jako kdyby, jako odpuštění té anulování skutku, jako kdyby se to vůbec nestalo. To je přijetí člověka. A nevím, jestli na tohle téma ještě někdy budeme mluvit, na tohle téma odpuštění, ale já to musím zdůraznit ještě jednou, že každý člověk, který má před sebou viníka, si může být jistý, že má před sebou poraněnou duši, jo? Žádný srdce není z kamene a ten špatný skutek mrzí. Takže vlastně kolikrát je ten viník pomalu více zraněný než poškozený, takhle to řeknu. Jo. Takže aby ještě to řeknu takhle jedno, tady na těch svých videích se vyjadřuju naprosto upřímně, naprosto se vyjadřuju ze svých vlastních zkušeností, jakožto, že nějaký mám, protože jsme už kolikrát zmínili ještě dříve, že já jsem šla vlastně v těch 17 letech jakoby do světa sama, jenom s nějakou taškou oblečení. Takže se mi po té cestě mojí stalo ledacos. A ještě jednou to řeknu. Protože chci, aby to každý věděl, že viník je poraněná duše. A hodně poraněná. To si třeba ten, kdo ho odsuzuje, vůbec neuvědomuje, že má před sebou poraněnou duši. I když se třeba staví drsně, že nic nespáchala, nechce se k tomu přiznat. To vůbec na věci nic nemění. Takže kdykoliv se někdo přijde omluvit, zahodí třeba to svoje ego, zahodí ho někam prostě do... někam pryč, sebere odvahu a přijde s omluvou, přijde s přiznáním svojí vlastní chyby. Takže pokud někdo chce být v souladu s vůlí Boží, tak ho nebude odmítat. Jo? Nenechá se prostě prosit. Jo? Když má před sebou člověka, který se provinil, který je poraněný, jo, aby ještě ho odmítal, aby ho utvrzoval ve víně, tak přece, když přijde, tak omluví se, tak přece musím říct hned, jo, přece hned to beru. Protože Pán Bůh nám odpouští ne desítky, stovky vín, za celý ten život. A spousta lidí si prostě hraje, já nevím na co, že ještě víc než třeba Pán Bůh, že nepřijme omluvu, že toho člověka zatratí, když upřímně přijde a řekne. Jo. Přijde, mrzí ho to, má poraněnou duši z toho, co se stalo a teďka dostane za tu svoji omluvu, teda odmítnutí. To je prostě hřích proti Bohu. Takhle to tady nazvu. Že nepřijmout upřímnou omluvu, mít před sebou člověka, který to přiznává a prosí o odpuštění,
A tak tohle to teda nepřijmout je vlastně provinění oproti nejvyšší moci. Takhle to si dovolím tvrdit. Takže o tom odpuštění jsme si tady řekli už hezký slova, mě by pomalu unesly emoce, jo. Protože já ráda odpouštím i bez omluvy. Prostě ta duše se zbaví břemena. Už prostě se nebudeme zlobit a dívat se na svět pozitivně. Ale mám teda ještě tady jednu věc a pak ještě prostě, když ještě to řeknu jednou, musím to tak říct, když někdo přijde a chce se omluvit, takže přijměte omluvu od zraněné duše. Jo, to je, tím jsem si úplně jistá tady tím tvrzením. A mám tady na závěr jednu poslední věc. Ta je zase o trpělivosti. O trpělivosti k Pánu Bohu. A mám tady takový jakoby příběh, jak to bylo za dřívějších časů, když žili jakoby poustevníci, kteří byli vlastně v samotě, v tichu, jenom v tom propojení s tou duší Boží a v modlitbách. Ani se moc nepovídali, nebo spíš vůbec s ostatními lidmi. Žili třeba z milodarů, co jim takhle lidi přinesli a tak. No a na takový ostrov jela výprava. Tam byli ty poustevníci a přišli za tím poustevníkem a říkali mu, aby jim něco pověděl. A on byl tiše, nepověděl jim nic. A potom, když z toho ostrova odjížděli, když už nastupovali na loď, tak sám od sebe přišel a říkal, až si budete povídat se svými lidmi, tak jim řekněte, aby byli k Bohu trpěliví, aby na něho čekali. Tak tyhle jediný tyhle ty slova on jim tam řekl, buďte k Bohu trpěliví a čekejte na něho. Já se těmahle slovy s vámi rozloučím. Jsou to teda slova poustevníka, který byl s Pánem Bohem propojený a sám od sebe přišel a říká, buďte k Pánu Bohu trpěliví a čekejte na něho, i když to ta radost nebo to štěstí nepřijde hned. Je to o ty trpělivosti, která je klíčem ke štěstí. To už já třeba říkám nebo myslím si dávno. A tyhle ty slova toho poustevníka vlastně mě to potvrdili, že trpělivost je klíč ke štěstí. A prostě chtěla bych já sama osobně nejenom to, aby byl povznesen Pán Ježíš Kristus, to bych chtěla na prvním místě, ale aby byly povzneseny všechny ty duše rizí a všechny ty růže královny, jako královny květin, aby došli štěstí a radosti ještě na tady tom světě, jo.
že takhle se s váma rozloučím. A plně v to věřím, že to tak bude, že půjde na první místo duše Boží a všechny duše, který ho milují, že půjdou do radosti, do štěstí. Že se prostě dočkáme nový země bez ty bídy, bez ty lidský bídy, jak se říká. Aby ta země byla zbavena ty bídy člověčí, toho vlastně utrpení, který ho tady je až příliš. Já kolikrát, když takhle o tom přemýšlím, jako sama třeba doma, tak to mám kolikrát jako kámen na srdci, když myslím na tu tíhu života, na tu prostě, na tu citovou nedostatečnost a na to, že se prostě ten květ štěstí bez ty přítomnosti Boží nikdy nemůže rozvinout. Takže takhle. Takže vám přeju, aby každýho zasáhla ta láska Boží, aby se nastavily podmínky, aby se to mohlo všechno rozkvíst jakoby k dobrýmu. A budu se těšit zase na příště, protože už mě zase přemáhají moje vlastní city, jo. I láska vlastně k Bohu, i ke všem lidem, to všeobecné přijetí všeho. Přijetí každého člověka, což si já jako teďka v poslední době užívám. A je to napsáno i v těch slovech Božích, jak říká Pán Kristus, přijetím všech zažívám slast častou, jo. A ještě vlastně mám něco. Takže ještě bude mají pokračování, protože když jsem teďka zase narazila na tohle, že přijetím všech zažívám slast častou, tak jsem ještě chtěla k tomu říct poslední věc, že ať jsme v jakýmkoliv stavu, v jakýkoliv náladě nebo při jakýchkoliv materiálních věcech, že před Pánem Bohem vlastně budeme všichni si rovní, všichni vlastně před ním budeme stát nazí, jenom s tím svým prožitým životem. Jenom to má cenu, a všichni budeme vlastně toužit po jeho přijetí. Takže se musíme chovat tak, aby on nám neřekl, já vás neznám, když jste mě viděli hladového, tak jste by nedali najíst. A když jste mě viděli nahého, tak jste mě neoblékli. Takže já dávám od vás ruce pryč a vás neznám. Takže pokud kdo může, tak by měl taky pomoci druhým. Když k tomu jsou podmínky a tak takhle, tak aby nám Pán Bůh neřekl, že nás nezná, že když jsme ho viděli nahého a hladového, že jsme se obrátili k němu zádama.
Tak já se teďka rozloučím s vámi a určitě se zase budu těšit na příště a příště bude pokračování toho, jak se duše Boží teda opravdu už dostane k ty duši vyvolený. Takže další kruhový texty budou pokračovat příště. A moc vám přeji všechno dobrý a těším se zase na shledanou.